Ahoj, Eliško. Ahoj. To mi teda řekni, co tady děláš. Ale čekám tady na děvčata a razíme na mistrovství Evropy v aerobiku a budeme tam soutěžit v kategorii AGP s panem Blériotem. No tak to je výborný, to musím říct chlapcům, aby se nám pořádně zafandili. Tak ahoj. Ahoj. Už je tady vidím. Nazdar, chlapci. Těpic, Máro, zdary. Ahoj. Ahoj. Tak jsem potkal Elišku. A tam mi povídala, že Aerobic Club Lady razí na mistrovství Evropy v aerobiku a budou tam soutěžit v kategorii AGP s panem Blériotem. No tak to je paráda, to je musíme pořádně zafandit. Hurá, holky, vyhrajte. Hurá, hlavně si to užijte. A přineste třeba i nějakou medaili. Držíme vám palce, ahoj.